Ahoj, vítám vás u druhých filmových typů a tentokrát to bude spíše na takové novější snímky a první z nich je Pacific Rim Povstání. Příběh sleduje mladého Jakea, který je syn hlavního hrdinu z prvního dílu. No a Jake se vydal tak trošku jinou cestou než jeho otec a živí se spíš takovým nelegálním způsobem. Jake byl předtím také v tým programu těch Jägerů, jenže po jedné takové události odešel a nyní bohužel se musí vrátit zpět, i když strašně nerad, a má za úkol vycvičit nové piloty Jägerů. Samozřejmě na scénu se vrací i obrovská monstra Gaiju, a tak jsou nuceni piloti Jägerů zase proti ním jít, a hlavně teda poslední třetina filmu je opravdu epická, jak je tam ten obrovský střet těch monster a robotů. Za mě je to solidní pokračování. Sice ten druhý díl se nese spíš v takovým odlehčenějším duchu, což podle mě jako některým lidem může vadit, protože na to, že se jako blíží konec světa, tak je to tam spíš braný takovou trošku komediální složkou, ale ne nějak moc. Takže tohle možná budou někteří lidé brát jako minus. Ale mě osobně trošičku vadil konec toho filmu, ten úplně finální střet toho posledního Jägera s tím posledním Gaiju. Podle mě jako ten konec čelů jako trošku líp. Ale jako takhle, takový Bčko na sobotní večer podle mě jako bohatě stačí. Takže pokud hledáte fakt takový odlehčený film z monstry, tak si myslím, že tohle jako rozhodně pro vás. No a druhým typem, ten se nese tak trošičku ve stejném duchu jako Pacific Rim a nese název Rampage ničitelé. Tento film stále běží ještě v kinech. A příběh sleduje Davise, kterou si zahrál herec Dwayne Johnson neboli Rock, a asistuje mu ještě jeho nejlepší kamarád, kterým je gorila, bílá gorila George. A George se nakazí takým genetickým virem, dá se říct, a změní ho v větší opici, agresivnější, rychlejší a silnější. Jenže poté zjistí, že George není sám nakažen a nakazil se ještě vlk a dá se říct takovej ještěr. A společně všechny tyto tři monstra míří na Chicago, ale nechci jako vám moc spoilerovat, takže vám nebudu říkat, z jakého důvodu všechny tyto monstra se řítí na toto město, ale jako podle mě je to tam dobře odůvodněný. A Davy samozřejmě tomu chce zabránit a hlavně chce vylečit toho svého přítele, který je právě nakažen tímto virem. Tady je taky ta poslední třetina naprosto jako epická a mě teda, když to tak srovnal právě s tím Pacific Rimem, tak mě se byla daleko víc. Hlavně je to po vizuální stránce úplně krásně jako nasnímaný. Všechny ty monstra, ty jich pohyby a pak hlavně ta obrovská destrukce toho Chicaga a je tam taky dobře vyobrazen ten střed těch monster a těch vojáků, jak spolu válčí v tým městě. A myslím si, že pokud vás baví filmy ve stylu Godzilla, King Konga anebo nějakých takových podobných filmů, tak tohle je jako rozhodně film pro vás. Celkově musím říct, že ten film je opravdu jako takhle dobrý na to, že se ten film inspiroval blbou arkádovou hrou z 80. tak tvůrci k tomu vymyslí jako solidní příběh a opravdu vás ten film jako zabaví. Takže to by bylo vše, mějte se hezky a já se rozhodně těším u dalšího videa. Ahoj!